Ahoj. Ahoj. A vítejte u dalšího dílu Hovoru ze země. Ano. Máš hezkou žlutou čepici. A ty máš hezkou žlutou bundu. Jo, máme hezkou žlutou maringotku. Taky. Jo, to vlastně taky mohu ukázat, že máme vlastně takovou maringotku teďka, takovou do žlutá trošku. Jako myslím, jako opravdu jako do žlutá. Jako ano, opravdu do žlutá. Takhle vždycky tak, normálně byla. Taky ukáž. Mám ukázat, že jo, aby máme taky jako maringotku, máme taky jako takhle hezké. Žlutou. Jako, žlutá, je tam, a? ano. Žlutou, jo? Je tam trošku jiný ostí žlutý, ale je tam. Je tam trošku jiný. Žlutá? A žlutá zůstane. Ano, žlutá zůstane. Tak. Ano. Žádný jiný barvy tam nebudou. A koho jsme si dneska pozvali? Dneska jsme si pozvali Jošku a Šárku. Ano, máš opravdu velkou zeleninu. Máš opravdu... Kdyby to nebyla zelenina, tak bych možná říkal, že to je něco jiného, nicméně toto je mrkev a toto je... Co to je? Petržel. Petržel, tak, správně. A to jsou dary. Je, teď nám světlo sluníčko. Ano, krásně nám. Žluté. Teďka nám žluté sluníčko. Žluté sluníčko. Ne, tak teď vážně. Dnes jsme si pozvali Jošku se Šárkou. Ano. Poznali jsme díky projektu Žít lehce. Tady je, zdravíme, on bude mít určitě radost, Janek Sedlář. Tady to s tý... Janek i Lucka, tak on nám vlastně, to párkrát řekl, abychom ho zmínili. Protože my ho máme rádi. Teďka opravdu, to není žádná propagace, my ho máme opravdu rádi a my máme velmi podobné, máme velmi podobný myšlenkový proud. Ano, a teď máme i společné přátelé. Jošku se Šárkou. Ano, přesně tak. No. Máme taky přátelé. A díky němu ona mě vlastně semka dovez, protože oni jsou nemobilní stejně jako my. Ano, jsou nemobilní, takže nám je Janek sem přivezl přímo až do maringotky. Až do maringotky. Musíme teda zmínit, že nám teďka v poslední době chodí páry. Ano. Jako páry, myslím, jako páry, jako hosté. Ano. Takže dnes zas možná předejdeme. Ano. Mě to dneska jde ano? Dalšímu takovému skandálu v komentářích. A to je skandálu, ano. Ano, že ano, opravdu točíme Hovory ze země, i když teďka nejsme ze země, jsou z gauče, ale jsou ze země. Jsou ze země, ale protože samozřejmě my jsme několikrát zkoušeli s těma lidma a teďka nechci, abyste to brali, tak jakože to omlouváme. My to vůbec jako neomlouváme, ale pouze to, protože je nám jasný, že to teďka sledují i novější lidé, kteří třeba nás teďka jako objevili, tak my normálně pravidelně točíme Hovory přímo jakoby ze země, což jako přímo začali jsme na louce, pak jsme pokračovali vlastně v maringotce na zemi, ale pochopitelně, když přijde takováhle jako vzácná návštěva, a je jich jako víc, tak se samozřejmě položíme na ten, nebo necháme usednout na náš gauč, aby to bylo samozřejmě jako pro ně lepší, než se takhle tam být. Mačkat. Protože ta maringotka je malá. Taky, ano, že? Je malá. A nevypadá to tak jako... Jo, a je to estetické. A jak někdo psal, samozřejmě, my jsme si moc dobře vědomí názvu Hovor ze země, protože jsme ho taky nevymyšleli jen tak. Takže jsme ho taky vymysleli, že jo? Jo. Protože jsme taky... Ano, tak. Ale třeba nám někdo vysvětlí, co to vlastně znamená. Jo, jako myslíš, teďka zase narážíš na další skandální jako nějaký povídání. Ano. Jo? Dobře, tak... Zkrátka, máme totiž skandální pořad. Máme skandální pořad. Skandální žlutý pořad. Já si myslím, že aby ten pořad stále ještě fungoval, aby nám ho nikdo teďka nezavřel. Máme tady takovou nějakou agenturu, jmenuje se myslím, že nic.cz, která ruší všechny možné věci. No nic, to nechci, nebudu. A nezbude nic. A nezbude nic. Tak každopádně máme další hosté, kteří sem přijedou, tak pak, když jich nebude víc, tak samozřejmě zase budeme ležet na zemi jako klasika normálně. Samozřejmě pro nás, pro mě i pro Dominiku je to takový jako hezký koncept, ve kterým chceme pokračovat dál. Ale v momentě, kdy přijede nějaká dvojice, tak samozřejmě nebudeme se mačkat na zemi. Se Šárkou a s Ješkou ano? jsme si povídali o pěstování, o české krajině a celkově o žití. Jo, protože my se myslíme, a že... A o lidství. Ano, a zvlášť o tom lidství, protože myslíme, že to teďka v této, nejen teďka v této době, nebo v současné jako situaci, ale i v těch nadcházejících, i v těch minulých. Rozumíš mi? Co říkám teďka? Ne. Nerozumíš. Tak fajn, tak... Těch... Já přemýšlím nad tím, jestli už to není dlouhé. Dobře. Já si myslím, že to není zase tak dlouhé, já si myslím, že si to můžeme dovolit teďka tady. Jo? Ano, je to náš pořad. Náš pořad. Náš pořad. Tak a... V žlutých bundách. Se ti to... Se mi to líbí, to opakovat. Se ti to...
ne, teďka kdybyste fakt nevěděli, co vlastně tím jako říkáme, tak nám se stalo, že nám jedna paní napsala. Tak teďka to stopněte, podívejte se na Facebook nebo na Instagram a máme tam print screen hezkého komentáře. Tak. A hlavně si přečtěte i ty komentáře, protože tomu, to je bomba. A pak se budete smát v úvodu společně s námi. Tak, ano. Teďka zpět k tomu, co jsi říkal. Aňa má taky pravdu. Tak, já jsem říkal jenom, já už jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, vlastně vím, co jsem chtěl říct. Je to, že vlastně to, co se dělo v minulosti, to, co se děje teď a to, co se bude dít dopředu, tak má souvislost s tím, co se řeknu teďka v tom hovoru s Jankem a Joškou. Ano. Jo? Dobře. Tak, protože si myslím, že Aničko, krásná, pojď taky ke mně. Jsi taky žlutá, viď? Tak, protože pojď sem, žlutá Aničko, pojď. Protože si myslíme, že vlastně veškeré věci, které se dějou, tak se dějou z nějakého důvodu a mě velmi, oba dva jsme velmi u toho hovoru s Ježkou a se Šárkou, tak jsme jako pocítili takový jako láskyplný, jako, já nevím, jak to říct, prostě pozitivní, jako opravdu pozitivní, jako... No prostě lásku. Lásku, no, bylo to moc hezký, protože se dozvíme o tom, že dneska pěstovat, ať je to cokoliv, se rozhodnete pěstovat cokoliv, tak to prostě jde, i v dnešní době to jde. Ne, právě v dnešní době to jde. Ano, právě teda dobře, tak jak ty říkáš, i právě v této době. Právě v této době to je. I právě v této době to ne, jde. Ne, i právě v této době je. A to. Právě v této době to jde. My si děláme samozřejmě pochopitelně teďka srandu. No, je to moc hezký, člověk si řekne, pěstování nuda, ale je to opravdu krásný rozhovor, ve kterém asi ani tolik nejde o to pěstování, ale spíš o to žít život, opravdu vlastně žít život. Že jako je důležitý se uvědomit, že vlastně jsme tady podstatou, že vlastně tady jako žijeme a že tady nežijeme jenom proto, aby přece jsme chodili do supermarketu a tady to, že si to všechno vlastně můžeme i vypěstovat, že budeme chtít. No. Tak to je to důležité. Ono se to zdá jako lehké, jako povrchní, ale ve své podstatě to, co oni říkají, je fakt jako důležité. No nic, jsme tomu udělali jako dostatečný velký PR. takže jo. Jinak teda děkujeme za to, že nás podporujete tady na tom účtu. Mm-hmm. Tak. Na žlutém účtu. Ty tam budeš dál žlutý účet? To nevím, ale on by nebyl vidět, tak to asi ne. No, takže na bílým účtu. Černý? Dobře, to je jedno, jaký jsi černý nebo bílej. Nebo žlutej. Žlutej, tak. No a my vám video děkujeme... Video začíná být komprimutující? Ne, my vám moc děkujeme za to, že nám píšete takhle hezký zpětnou vazbu, pozitivní. Ano. A samozřejmě i občas nějakou tu kritiku. Na kterou děkujeme, že nám píšete vtipné komentáře, které nám zlepšují dny. Náladu. A vytváří radost. A pobaví těm další tisíce lidí. Jo. No tak jo. Asi a to je asi důležité. Dělat si vždycky jako radost. Radost a trošku mít nadhled nad těma věcma. Mít jako, já myslím, že je důležité mít jako velký nadhled. No já si myslím, že určitě je dobrý mít. Úplně nejlepší je mít třeba dalekohled. Myslíš, tohle je daleko, co vypadá jako kanon? Jo. Tak jo, tak. Dobře, no. No jo, samozřejmě vždycky je důležitý prostě tu pravdu hledat všude, že jo. Tak proto máme ten dalekohled, aby jsme se koukali na hvězdy. To už fakt nebudeme jako rozvádět. Asi to, ne. Už to nebudeme rozvádět. My se s váma loužíme, prosím vás. Dneska my to máme velmi jako takový humorný, srandovní a jdeme na Jošku a Janka, jo? Ano, moc si užijte. Ne, já jsem víš, co jsem řekl, na Jošku a Janka. No. Vidíš to, jak se mi to plete? Ty si úplně vyšoup Šárku. Na Šárku a Jošku. A Janek tam není. Janek tam není, ale Janek tady taky u toho byl. Ale... my to dneska nenatočíme. Janek je tady. My to dneska nenatočíme. Zdravíme Janka. A užijte si další díl hovoru ze země. Tak. Ahoj. Tak my jsme si pozvali Jošku. Ten klobouk. A Šárku. A my máme na ně několik otázek, protože samozřejmě my teďka jsme v tom procesu, kdy bychom rádi chtěli si pěstovat. Až nám opadne ten sníh. Taky. A protože si myslím, že tahle doba, ve které my teďka jsme, se ocitáme, tak úplně bych to řekl, možná na plnou pusu, jako že nám nezbyde nic jiného, než si fakt něco svýho pěstovat. Tak na základě toho jsme si pozvali vlastně Šárku i Jošku. Odborníky, kteří si doma pěstují. Žijou tady kousek od kopce, tady od nás, ale to víc vlastně teďka uvidíte v tom povídání, který tady teďka tady zprostředkováváme. Ano. Takže domy? Tak co byste nám poradili?
To si vzala hodně teďka, jako, ale jako obecně, tak ano. Jestli to nemáš nějakou konkrétnější otázku? Ne, tak s čím bychom měli úplně od začátku začít, když my jsme se dostali na tohle místo před rokem, postavili jsme si tady maringotku a spodou jsme vlastně nějak nezacházeli, nemáme tady třeba podle mě jako úplně hlínu hnedka na brambory a takovéhle věci, tak co jako takovým úplným začátečníkům, co byste řekli, jako s čím máme začít vlastně? Tak úplně první si uvědomit vlastně, co jíme, jo? Co jíte, mm-hmm. Co chcete jíst. Mrkev. Tak... že to tady. Joška říkala, ne, mrkva ani, žádné mrkva nebude. Mrkva nemluvím. Mrkev je špatná? Ne, ne, ne. To je navázané na nějaký příběh, jo. Dobře, takže mrkev můžem. Jasně. Mrkev je naprosto v pořádku, to není, na černém se mnou. Brambory také? Jo, jo. No takový ten základ, česnek, cibule, mrkev, paprika, rajčata, salát. Brambory, to je asi tak. A dýně potom chceme na podzim, ano. V kolika tisíce metrech? V 700 metrech. Boží. Co to znamená, počkej, tak co to znamená, když řekneš boží, jestli to jako no, je to... že v 700 metrech jste hodně vysoko. Ano. A to znamená na zdejší podmínky, když to bude jako bývaly normální zimy, tak byste měli velmi krátké léto, pěstební čas. No teď to vypadá no, trošku úplně když... jinak. Jo, a jste takový jihovýchodní svah? Hádám dobře? Že? Tak jsem to tak naprosto koukala. Naprosto přesně. Takže to je takové to nejideálnější, kde to slunce ráno vstane, tak hned zahřívá tu zem a nepálí tam pozdě odpoledne. Jo, když už ten západ je tam, ano. Tak už to zapadne a není to tady tak vypálené. Jo, takže se s tím dá pracovat a myslím si, že by se dalo něco i vypěstovat takhle. No a co ještě? No, tak je to o tom pozorování. Pozorování, kde nejdřív staje sníh na jaře. Mm-hmm. Jo, kde nejdřív běhají ti mravenci. A takové věci. A tam třeba si pořídit nádoby na ty rajčata. Nebo na tak a pozorovat, kdy mrzne tady na jaře. Jestli to vůbec mrzne. Protože třeba dole v údolí tam bude mrznout možná i v květnu, nahoře to tak být nemusí. Jo, takové mám zkušenosti. Takže to je o tom pozorování. Každý rok je jiný a každý kopec je jiný. Jo? Takže to místo je každé specifické, jedinečné. Takže to znamená, že ten první rok jako je o tom zkoušet. Určitě první, možná druhý, třetí, to se uvidí. Bychom to stihli. Vlastně člověk zkouší celý život, jo. Každý rok je jiný počasím, takže co se naučí jeden rok, druhý rok nefunguje. Jo, takže je to takové velké, jedno velké dobrodružství, pěstování. V podstatě já mám takovou otázku jako na vás dva, a to je za prvý, jak jste, ono je teda otázka, která má pod otázku, jo. Jak jste vy dva k sobě přišli, to je jedna věc, aby jsme si vás jako představili takhle, teďka takhle po té otázce, kterou položila Dominika, jak jste k sobě jako přišli a co vás vedlo k tomu, že si, pokud víme, tak z určitých zdrojů, tak si sami pěstujete věci, že jo? Mm-hmm. Tak jak jste k tomu vlastně dospěli? No, tak asi začnu, protože se to točí tak nějak kolem mě. Já žiju na půdě, kterou vlastně... měli ve vlastnictví moji rodiče, prarodiče a tedy, takže na takové té echt rodové půdě. S tím, že moji rodiče pěstovali, se sadili brambory, dokonce se obilí, selo, mlátilo, že jsem to zažila. Bylo plno zvířat, prostě takové klasické hospodářství valašské na kopci. I za dob komunistů, jo, že se to tam drželo v nějaké jako menší míře, ale stále to bylo. Takže to byla běžnou součástí mojího dospívání, mojího růstu jako dítěte. S tím, že jsem si asi tak jako žila ten svůj život a do těch 21, kdy už jsem cítila, že mě zase tahá zpátky ta zem a začala jsem si tak úplně samovolně prostě pěstovat. To nebylo kvůli tomu, že chci zeleninu. Jo, tehda se nad tím moc nepřemýšlelo. Ale prostě mě to bavilo. Bavilo mě být s těma rostlinkama.
prostě pozorovat a prostě zasít, teď kolem toho chodit, jak to roste, teď jako pozorovat, co se děje u toho, jo, a sklidit, pak něco uvařit z toho, že to prostě nádhera vždycky, jo, a taková samozřejmá docela. No a pak jsme stavěli s manželem dům a v podstatě na úplně nové zemi, kde nebyla zahrada žádná, ale byla to taky ta rodová půda. A vlastně společně s tím domem jsme hned zakládali zahrádku. To bylo to první, co jsem tam jako já chtěla. Jo? Že jsem věděla, že hned prostě budu pěstovat. Takže možná i pro vás dobré nechat si dovést kupku hnoje. Jo, na dobrý kompost, ideální hned i ty dyně třeba zasít. Jo, že to jde dobře. To bylo takové to první, co bylo. Zoratku z země, oplotit to, protože jsme v přírodě. A ten vnější svět v té přírodě je velmi jako lačný po nějakých mlskách typu zahrádka. Tudíž, když si něco nasadíš a necháš to tak trošku bez dozoru, někdy s dozorem, tak hned v noci přijde někdo a bude chroupat. Bude zkoušet, jestli to je dobré. A srnky baští, brambory, úplně všechno. Jo? On se říká, že brambory jsou jedovaté, ale prostě jak máš poličko a není to všude, je to něco výjimečného, tak prostě srnka jde a spase celé poličko. Jo, takže dneska je docela potřeba to nějak ochránit před tím vnějším divokým světem lesním. No a takže jsme udělali zahrádku, plot, no a už to začalo, že jo. Prostě pomaličku člověk zjišťoval, co v té půdě tam, co má, tak co roste. Každý rok tam třeba přidával ten hnůj, protože jsme měli zvířata hned, takže my jsme měli svůj. Takže už to byl takový ten koloběh, že jsme si to od nikud nebrali, ale prostě už rovnou jsme to přes ty zvířátka, z tu trávu, jako tak jako putovalo to do té zahrádky. No a vlastně teď jsem tam 20 let, jako už jsem stihla se rozvést, děti vychovat. No a přibyl mi do hospodářství Joška, s kterým teď jsme byli v partnerském vztahu a teď máme takový spíš sourozenecký, dalo by se říct, vztah. No, takže jsme takový kolegové z práce se zemí, bych to nazvala, jakože Joška ten má prostě velký dar k tomu, jako vnímat zem a pracovat s ní. A to je báječné. No a mě se ještě vlastně ke mně dostala veškerá ta rodová půda, takže obhospodařujeme teď docela velké množství země, jako na poměry tady ty kopcové, takže to prostě bez toho chlapa vůbec nejde. Tak. A učíme se, snažíme se, začínáme v podstatě zase v tom větším měřítku, zjišťujeme, co můžem, kolik lidí do toho můžem přizvat. Jo, že to nevypadá, že to bude nějaké komerční, to u nás asi vůbec nehrozí, jo? Že my fungujeme úplně jinak. A spíš o nějaké spolupráci s dalšíma lidma, že když někdo bude si chtít něco vypěstovat, tak přijde, my máme jakési zkušenosti a on může pomoct svýma možnostma, silama. Jo, takže to tam tak jako do budoucna vypadá. No. Řekla jsem všechno? Řekla všechno? Řekla všechno? Ne, koukáš, kdybych já tady režíroval. Já poslouchám na pětě. A ty Ježka. Verze Ježky. Já ještě s dovolením, než odpovím na tvoji otázku, tak to malinko vrátím na začátek. Jednak i s tím, co jsi říkal, nebo se ptala, s čím začít, a navážu na tebe, co jsi říkal, že vlastně ve stavu gýlu, že začít pěstovat, protože nám asi nic jiného nezbude, tak já bych si dovolil spíš doporučit ve stavu k tomu pěstování najít si tam cosi svého. Jo, ne, že mě k tomu nutí nějaké okolnosti a nic mi jiného nezbývá, ale prostě protože to chci pěstovat, jo. To je jedno, jestli mi to přináší radost, to nebo no, najít si v tom to svoje. Jo? Takže to si myslím, že je vůbec i na tom začátku také dobré se v tom to usadit. No a
Měl jsem to, co se jako nějaký začátku nějakého pěstování, hospodaření týká. Měl jsem to prostě podobně jak Šárka, že jsem také vyrůstal na hospodárce. Takže také zvířata, kravka, ovce, nějaký mašík, drůbež. Jo, pěstovalo se nějaká základní zelenina, obilí, zemáky, řepa, včelky. A já jsem tam ještě dostával takový dár, vlastně to, že tata si to držel v takovém duchu, prostě postaru, takže na to obdělávání se buď se dělalo hodně ručně, anebo se aj na to používala na ten tah kravička, jo, takže prostě zvážení sena, obilí, všecko se dělalo krávu, jo, krát na orání si naptal koně ze statku, na orál, pak vláčení a tady to už se dělalo krávu. Takže já říkám tak trošku nadsázku, že to, za čím lidi jezdili do Rumunska, tak já jsem tam vyrůstal třeba. Jo, říkám třeba, chleba už se třeba nedělal, obilí se pěstovalo kvůli slepkám na krmivo a střídání jako plodin jako na poli, na prostřídání. A, takže toto je ve mně a není to o tom, že by jsem tam pokračoval prostě proto, že jsem v tom vyrostl, ale prostě pokračuju v tom, protože je to moje. Jo, to je prostě to je ten můj život a v podstatě začínám do toho zaplůvat čím dál tím víc, protože já jsem si tam dal ještě do toho života takovou okliku přes řemeslo. Jsem se vyučil zedníkem, dělal jsem zedničinu a teďka to víceméně skončilo. Takže o to víc jdu do toho hospodářství, ač mě třeba v tom řemesle teďka to tak trochu přechodí více do dřeva a tam vidím třeba větší spojitelnost s tím chodem hospodářství, jo, že jo, když prší a nedá se dělat venku, jo, jako zalézt do dílny a něco dělat v dílně. Takže toto. No a jo, cítím to u sebe, že to moje je tam hlavně v té práci s tu půdu. Jo? Co to přesně je, to ještě je takové jakési vynořování a objevování i toho daru. V čem přesně se to má projevit. Jo? Jenom vidím tam určitou přitažlivost. A no, řeknu mi na rovinu, potřebuji ještě dát bokem jakýsi určitý vzor, jo. Ať se to může třeba naplno projevit, uvolnit, jo? Tak jako. No. A zase ono může to vypadat, že se snažím nebo snažíme se třeba společně o nějakou soběstačnost, jo? Nebo nějak ekologické pěstování, nebo tady tyto věci, že to je nějakým tím hýbatelem motivací. Ono to tam je to tam všechno zahrnuté, jo, samozřejmě vidím to, jo, vidím průmyslové zemědělství, vidím, kam to zemědělství jde, do jakého úpadku, jo, a není to prostě pro mě tu pohnutku, jako dělat si to jídlo, jo. Je v tom prostě schovaná, jo, ta se ani nedá říct radost, prostě to je můj život, jo, to. Prostě to ke mně, k mojemu životu patří. Prostě přijde ta zima po tom slunovratě, přijde ten nový rok a už vám jako naskakuje v té hlavě úplně všechno, co prostě potřebuju letos jako objevit, jak to roste, potřebuju tam zkusit, jestli to poroste. A už vám jako pracuje ta hlava na tom naladění, jako jak to poroste a co vymyslím a to. Jo, to najednou prostě tam mám jenom ty rostlinky a rostlinky a kravička. A kravičku máš ty, já mám rostlinky. No tak jo. To je pravda, vy jste nám donesli i domácí sýr, že jo, mléko, perníčky, minule taky, když jste nás byli na návštěvě. Mě by ještě zajímalo, protože si umím představit, že toho člověk musí dělat opravdu jako mnoho těch věcí, tak je taková jako odlehčená otázka, co vás nejvíc baví, co jako, na co se vyloženě třeba těšíte. V rámci roku?
No, v rámci toho hospodaření. Hospodaření. Mě teď hodně baví se těšit na to jaro. Jako to fakt, ano. Jako to si hodně užívám, jako nemývám to úplně každý rok, v loni to bylo úplně jiné. Ale letos mě to baví jako se fakt těšit, jo, že možná jak to přijde, tak už toho bude moc. A teď ten stav je úplně super, protože se vlastně moc neděje a jenom se těším. To je skvělé. No, že vlastně právě to, jak se to skládá v té... tak člověk vlastně tvoří teprve v té hlavě, jo, v té mysli, v tom, kam se směřuje, tak to mě teď baví hodně. No. Já bych se možná klidně zastavil nebo rozvinul to, co jsem řekl, že to mojím životem, ono, jeden z těch rozměrů, který je tam možné vidět, je to i, abych to, nemám na to přesné pojmenování, ale jestli je to nějaká duchovní škola, duchovní cesta, nebo nebudu používat výraz klášter, no to ne, ale je v tom možné vidět i jakési směřování, jakýsi rozvoj, osobní rozvoj, že člověk ani nepotřebuje pobývat někde prostě po klášterech nebo tak tohle, ale přijde mně, že v tom obyčejném každodenním životě je možno najít dost hlubokou duchovní praxi. A kolikrát se mi třeba i připomene v takové té všednosti a v takové té jakési rutině, člověk by řekl běžnosti nebo jakési každodenní šedi, což já už tam ani moc nevnímám, protože je to o tom, že se člověk naučí ptát a je to pořád můj sen, je to pořád můj život a zastavovat se v tom dost často. A pokud to tak je, pokud to tam cítím, to spojení, tak je tam ten úsměv, radost, naplnění, spokojenost. Jo, jasně, dobré. Je to pořád moje, jde se dál. A stejně bych odpověděl ještě přesněji na tu otázku, tak úplně první je vyplavala senoseč. Nemyslím si, že by to bylo prostě, protože teďka je to takové nějaké téma, o kterém se tady s Jankem bavíme. Ale zas je to takové období sklizně, období jakéhosi naplnění, radosti, jo, jako jistě, já neříkám, jo, je to o spoustě práce, třeba, jo, já nemám nějakou velkou techniku, takže pomáhám si nějakým malotraktorkem, je tam furt dost velký podíl i té ruční práce, počasí nevyspytatelné, jo, je tam také nějaké to napětí, jo, vyjde, nevydrží, jo, zaprší mi do toho, nezaprší. A všechno je to ta součást toho, kdy stejně se to pak zase, jo, protočí a člověk se k tomu vrací v zimě, když to seno bere, jo, a krmí, jo, s tím tu kravku nebo ten dobytek. A je v tom i to spojení s tím během roku. Přes tady toto třeba. Jo? V tom vidím. Já se zeptám. Vy jste takovým jako ukazem toho, že já si myslím, že těch lidí je velmi poskromno, ale jsou, kteří se dokáží tak nějak vypěstovat, nemusí, že, nebo takhle. Chodíte vůbec jako do supermarketu třeba? Mám ti vyjmenovat... Ne. Mám ti vyjmenovat obvyklý nákup, když už se, jako supermarkety ne, když už tak se chodí ve většině případů do nějakého běžného dědinského obchodu, jako tak, anebo do nějakého bezoboláče, jo. Ale nejčastější nákup je teďka kvasnice, citrony a záchodový papír. Super. Jo, takže vlastně, jo, rozumíme, že jste pro mě absolutně jako ukaz, že
že se jde obejít bez supermarketu a toho, co se nám furt jako neustále jako cpe v reklamách, bez konzumu jako takovýho, jo? Že to je skvělý tohleto. A já si myslím, že k tomu jako, já si myslím, že k tomu máme vztah jako všichni. Mm-hmm. Akorát jsme ho jakoby tím konzumem a tím, co se nám furt jako strká před oči a v reklamách a v televizích a v novinách a v časopisech a na Instagramech a na Facebookách, takže se od toho pomaličku odstřiháváme, nebo že jsme od toho vlastně úplně odstřihlí, ale že existuje přece nějaká jako, že to jde se k tomu jako zpátky navrátit. Jo, dívej. No. Jenom ještě, abych to ještě dosadil, jako ještě se dokupuje, ale nedokupuje se to. Může se méně dokupovat. Nedokupuje se to třeba po tom supermarketu nebo po těch jednotách. No. Jo, jasně, pečeme chleba, děláme si svůj chleba, ale muka se ještě teďka kupuje, ale kupuje se prostě ve velkém na mlýně, jo, nebo jak říkám, v tom bezobaláči nějaká trocha, nějaké rýže, nějaká luštěnina, jo, nebo tak tohle, nějaké kafe, koření. Oleje v podstatě teďka už ani ne, protože je máslo od Kravky. A k tomu, co říkáš, ona tam do toho i vstupuje ten rozměr i toho osobního pohodlí a dostupnosti potravin. Je to mnohem jednodušší. Je to mnohem jednodušší si tak tohle prostě potom šáhnout a vlastně si i vymýšlet v rámci toho roku, prostě v zimě si vymyslím tady rajčata, papriku, jo, prostě když si na tom hospodářství, tak se vlastně i tomu, si tomu chodu i jakýmsi způsobem musíš fakt přizpůsobit to, co je sezónně. Jo, protože teďka najíždějí i slépky, jo, s našeho vajíčka a teďka přichodí období prostě vajíček, jo. Jakože se hodně vajíček. Jídel dělá teď, prostě vajíčka, teďka už se to rozjíždá. Teďka, jak začne růst nějaké to lupení, tak se třeba do vajíček začne přidávat nějaké kopřice, vyslice a tak dál. Jo, pak se to třeba převrátí, já nevím, rozjede se kravka, jo, mléko třeba v létě, nebo zeleniny, už ty první už jedu. Jo. Jo, nebo teďka, nebo předchozí období, z kterého teďka vychodíme, furt, tak ještě byla kráva, jo, takže hodně se sírovalo, tvarohovalo. No. Jo. Takže zase krava přestane dojít, pak zase není. Jo, takže je to i ta ochota se tomuto podřídit. Jo? Jako, když bych měl třeba suseda, s kterým třeba směním, aby měl třeba větší pestrunu, tak směním. A když nemám, tak prostě vychodím z toho, co mám. Tečka. A člověk zjišťuje, že toho má moc. Jo? To vůbec není o nějaké, jako, že to je prostě, jak se tomu říká, když to není pestré. Chudobné, jo, to prostě je pestré furt. Jo, jenom to člověk mnohdy nevidí. A já jsem právě chtěla dodat k tomu, že my jsme, i když jsme žili na těch pasekách a mývali jsme tu zahrádku, jsme stejně do toho obchodu normálně chodili. Normálně jsme kupovali takové to velké množství kdečeho a i když jsme měli doma to svoje. A vlastně prodělala jsem ten proces, kdy jsem pozorovala, jak vědomně ubývá těch potravin, které kupujeme. A teď mě fascinuje ten stav, kdy jedu kolem obchodu, jakože nejezdím často a říkám si, potřebuju něco v obchodě a nemůžu na nic přijít. A nebo přijdu do obchodu a říkám, tady není nic, co bych si mohla koupit. To je boží, jako víš, že ten stav, kdy zjistíš, že tam nic nepotřebuješ. To je nádhera. Jo, ale je to proces, kdy k tomu člověk dojde. Protože byla doba, kdy tam člověk šel a ještě ho tahali. Tam ty sušenky. Jasně. A takové ty naučenosti. Ano, tam ano. Banán bych si dala. Ano. Jo, i když máš doma toho spoustu, tak stejně ten obchod ti jako, tak jako říkal, tady jsem, pojď, ještě mě si vem. A jak byl člověk naučený to tak jako automaticky házet do toho košíku, tak ještě tam něco tak šupnu. A pak si říkal, tyjo, proč jsem to udělala? Až jako jak ta závislost, jo, když jako jo. Uklouzneš. No, proč? Teď jako k tomu nemám žádný důvod, jo? A pozvolná kutě. Se to jako úplně pustilo a teď to už není. Teď tam přijdeš a to jako cítí, že to nemá pro mě už tu hodnotu. Jo, ale byl to proces taky. Jo, ono, s tím se i uvědomuju, že vlastně tam je ten rozměr, abys to vlastně udržel člověk, jako udržel vlastně u toho svého, tak je to ta motivace
Ne, že to prostě dělám kvůli nějakému zdravému jídlu, nebo prostě protože není jídlo, ale prostě protože si uvědomuju třeba i tu kvalitu, co mám na to stole. Že je potřebné si tam dávat jakési to vědomí a mít to spojení s tím, co se vlastně daří dopěstovat, dochovat. V jaké je to kvalitě, jaké je to síle. Jo, co jsem s tím zažila, všechno to tam mám. To prostě je vlastně obsažený si pamatuju, když jsem tu mrkev dávala do země. Někdy si pamatuješ, když sbíráš ty semínka a už vlastně pak to dáváš do země. Pak se o to staráš, pleješ to, prostě aby to nezarostlo plevelem. Furt se o to, jako máš to v tom vědomí. Pak si to doneseš na ten talíř a to všechno tam je. Jo, že všechny tyhle části toho roku. No. A ještě to pak máš třeba ve sklepě hezky uložené, tak i to tam je. Jo, že nedá se to brát ani z té roviny, nějak to přepočítávat na nějaké peníze, jo. Jo, protože opravdu, když si tady vezmu flašku toho mléka, jako domácího, tak prostě přepočítávat to nebo stahovat to k nějaké ceně v tom obchodě, to je naprostý nesmysl. Ano. A dovolím si tvrdit, že se to nedá ani třeba porovnávat s mlékem v nějaké biokvalitě. Protože když si uvědomím, ať už ten množství práce do toho vložené, i třeba ruční, navíc dělám bez dotací, jo? Tam taky není obsažené, ale to není všechno. Jo, je to prostě i to, že pro mě je to o tom, já když to prostě vezmu do ruk, tak cítím, co jsem té kravce dával. Jo? Že co tam je za seno a z čeho to seno roste, z jaké země. A to vlastně všechno je v tom mléku. Jo, tak samo prostě veškeré ty ostatní síly, jako, jo, to prostě super, tam je. To je super. A pokud je člověk jakýmsi způsobem vnímavý, tak může si navnímat třeba i ten rozdíl. Hmm. Jo, a říkám to z veškerou úctu vůči veškerému jídlu, jo? Jo, jo. Jo, jenom říkám, že je možné zachytit určité rozdíly. Nevím, jestli mě ovlivnily ty cesty po Jižní Americe, kde si to ty lidi pěstují úplně naprosto sami, nebo v Africe, protože v té Asii to tolik jako nevidíš, krom Vietnamu, kde vidíš, že si tam pěstují tu rýži. Jo. Nicméně často se stává to, že nám lidi píšou, nebo když člověk pročítá ty komentáře, tak lidi píšou, Ježíš, jak já bych byla ráda, nebo jak já bych byl rád za to, kdybych si mohl pěstovat jako svý vlastní a odstřihnout se úplně. A teďka si budu prostě pěstovat a odstřihnu se úplně od systému. Jo. Mě zajímá jako váš pohled, když potkáte lidi, jako jsme my dva s Dominikou, kteří jsou teďka v Maringotce, nějakým způsobem tady už jsou, budou tady skoro rok. Tak jestli máte nějaký, já nevím, jestli to říkám špatně, možná jako návod, ale myslím, že mi budete jako rozumět, jak vlastně začít, protože už tam je ten záměr toho, že já nechci chodit do supermarketu a nechci jíst GMO, nechci jít Ečka, já si chci vypěstovat něco svýho. Jo? Rád bych si vypěstoval ty rajčata, rád bych si vypěstoval prostě okruky, rád si vypěstuju tu dýni, aby si nemusel kupovat v tom supermarketu. Ještě dýni jsem vám mohla, to mě nenapadlo. No tak vidíš. tak kromě toho, že už se to tady naznačilo, že tam je, nebo oba dva jste to naznačilo, že tam je i ten duchovní přesah toho, že nedělat to jenom z toho důvodu, že teďka se chci teda jako odstřihnout a vlastně jako... Nikdy jsem neměla tenhle důvod, no. Jo. Ale takové přidružené tak, už pak. Ale když je tam to rozhodnutí toho, hele, já už takhle jako nechci a chci si to vypěstovat sám, jako opravdu, že si to chci vypěstovat sám a chci žít zdravě, vlastně. Tak jestli máte nějaký takový jako... Nebo třeba chci to zkusit. A nebo chci to zkusit. Jo, než jako takový to chci to prostě. Nebudu už teďka do toho supermarketu. Jo. Ale jenom chci to zkusit, jestli to jde. Já nevím, jestli mi to baví. Já nevím, jestli jako, je to nějaká cesta. No, tak to je třeba začít. Vzít květináč, aspoň tady si myslím nějaký klidně větší a nasadit tam cokoliv. Jo, třeba to rajče.
klidně i keřičkové nějaké malé. A prostě uvidíš, budeš s tím nebo nebudeš s tím. Nebudeš s tím. No je přijde jak ta pohádka, Pyšná princezna. Dostane tu kytičku a teď jako budeš mít tu lásku k tomu nebo nebudeš mít tu lásku k tomu, jo? Takže to je třeba vyzkoušet. A to se ty jsi to krásně řekla, protože tohle já jsem přesně jako myslel, že, myslel, no, že no. Vlastně nejde dělat ty věci, jako aniž by si k tomu neměla no, vlastně jako ten vztah, tu lásku. Ale když to člověk nevyzkoušíš, tak to nevíš. Takže v malém prostě odhodlat se, rozhodnout se, jdu to vyzkoušet, co to se mnou bude dělat. A buď se zamiluju, anebo se rozhoduju. Ano, přesně tak. Protože ono těch možností je spousta. Když zjistíš, že ti to nejde, tak není třeba na sebe tlačit. Máš tu spoustu lidí kolem sebe, kteří to jde, kteří s tím, k tomu mají tu lásku. A prostě můžete se doplnit vzájemně. Můžeš prostě to nějakým způsobem s nima spolupracovat. Jo? Jo, já tam třeba klidně zmíním ještě z té strany. Jako jasně, mluvil jsem o tom, že jsem v tom vyrůstal. Jo? Ovšem, když by jsem v tom zůstal i na tom místě, na tom rodném místě, tak je to pro mě otázka, jestli by jsem měl to vědomí, co mám teďka. Jo? Ale ve chvíli, když jsem z toho odešel a třeba jsem i prošel třeba tím řemeslem a tak dál, tak to není o tom, že jsem v tom prostě protože se to tak tohle dělá a prostě protože se tak tohle žije. Ale prostě protože to takto cítím. Jo? Že tak tohle chci žít. Jo? A to je zas ta věc, jo? Chcete s tím začít, tak prostě začněte a uvidíte, jestli je to vaše. Jo? Že nemá význam prostě nad tím spekulovat. No tak co, tak Jaro se přitahuje nachystat se a jdeme na to. Super. Jo? To je hezký. Mě by ještě zajímalo, Marek tady zmínil ty dálky. Tak když člověk jde na ty koloběžce, jde nějakými těmi jižními zeměmi a všude vidí ty banány, kukuřici třeba v Africe a teď jde kolem toho rovníku a říká si, ty, to není fér, oni to tady roste jako pořád, oni prostě pořád mají přesně ty banány a to. Ale my už jsme to trošku zmínili tady ještě před tím rozhovorem. Mě by zajímalo, jak vy vnímáte tu českou krajinu a třeba úlohu té zimy, která tady není úplně krátká. Jak tady tohle tak my to máme zase pestřejší v tom, že my nemusíme celý rok vegetovat s tou přírodou. My si můžeme odpočinout a máme na to docela dlouhý čas. Jo, takže si myslím, že člověk by jako měl, no může vlastně fungovat s tou přírodou. Jo, když se podívá, co se děje v té přírodě, tak to samé může vlastně takhle fungovat i on. Takže když je potřeba, když ta příroda teď na jaře dostane tu dynamiku, když to všechno začne růst, prostě se to tak jako všechno zazelená a začne to kvést a pak jako dělat ty plody a toto, tak člověk jako začne tvořit. Prostě začne taky sázet a prostě být takový dynamický od rána do večera, prostě dlouhý den. No ale pak přijde podzim, že jo, tak se tak všechno jako zase jako stáhne a uklidní a člověk by mohl taky jako přijít do toho ticha a klidu s tím, že pak v zimě se mu pomaličku začne otvírat zase to nové toho dalšího roku a jo, prostě takhle, jak to všechno běží v té přírodě. No, to v tom, na tom rovníku je to jinak zase, no. Tam jsou období dešťu, že jo, období sucha, to zase dělá jiné procesy, ale to já nevím, to je jenom tak. Jo, je to těžko, je to pro mě těžko porovnávat, když jsem to nezažil, nebo ani jsem tam třeba nebyl na nějaké návštěvě. Jo? Ne, spíš jako pro vás jo. Česká krajina, co pro vás znamená? No, jasně. Ale když si to takto mám chytnout, tak vyskočilo mě tam slovíčko bohatství. Jo, a může to klidně být i to bohatství v tom smyslu i té pestrosti, bohatství ve smyslu i té proměnlivosti. Jo, i v rámci toho roku. Tady máme 4-roční období, že vlastně. No. Jo, že jako ano, nese to svoje požadavky, nároky, třeba připravit se na tu zimu, jo, udělat nějakou zásobu a tak dále, to samozřejmě, jo. Ovšem, proč by to mělo být nějaké omezující? Vždyť i to může být, nebo nést určitý
určitou hojnost nebo určité bohatství a je to jenom možná jenom o té ochotě to uvidět, mm-hmm. že to tam je. Třeba to přijmout. Mm-hmm. A opravdu je to i třeba opravdu krásné se napojit na ten rytmus té přírody, jak to slunko jde pod té obloze, jo? Teďka se škrabe nahoru, že až nahoru k letnímu slunovratu. A je to i cítit, jak prostě přibývá u člověka síla, stejně jak v té přírodě. A je zapotřebí jakýmsi způsobem udržet tu rychlost, jo? Tu, i tu výkonnost, jo? Teď v tom období. Jo? A je to i o tom, že je opravdu na to síla, i na tu výkonnost. A naopak od toho letního slunovratu je opravdu cítit, že ta síla ubývá. To je možné opravdu zažívat až prostě někde okolo toho prosince. Tyjo. Jako ta představa, že jsem chodil někde na stavbu a prostě jela ta výkonnost prostě celý rok na stejné lince. Říkám, tyjo, jak jsem to mohl dát? A není to otázka jako věku. Jo? To je, že člověk si to neuvědomoval, že jde někde prostě proti srsti. Vlastně to, co říkáš, je... To má spojitost i s tím, že celkově jako s lidma, že by měli poslouchat ten cyklus jako takový, že by vlastně se neměli by se, jak bych to řekl, já to mám na jazyku, dokážu to, zkrátka, že se až moc přetěžujeme, takhle. Já ještě v té souvislosti zmíním i třeba takovou věc, že třeba v tu zimu, je to ten čas toho uvnitřnění se, stažení se, takže je to i třeba ten čas být s těma třeba nejbližšíma lidma, jo, ostatně třeba Vánoce, jo, je to, řekněme, svátky třeba té rodiny. Jo. A zase naopak ve chvíli, kdy to slunko se začne škrabat nahoru, je jsem tady pro ten vnější svět a jsem v tom vnějším světě. Jo. Takže i dobré si uvědomit i tady tuto proměnlivost. Zažít. Teď já vždycky mě poslední leta přišlo takové uvědomění, že léto, že je období prázdnin, že se jezdí na dovolené a já vždycky, jako když mám okurky, tak to potřebuju co 3 dny sklízet okurky a v podstatě neustále něco zraje, rybí zim, prostě maliny, furt se něco děje, docela dynamicky, plevel roste. A teď jako představte si, že z tohohle vystoupíte a jedete na dovolenou. 14 dnů v té zahrádce, no i týden v té zahrádce, znamená, že vlastně všechno se rozbije. Všechno uteče, jo, všechno to prostě někam zvlčí, věci přezrajou, rybí opadá, jo, děje se spousta věcí. A to jak člověk jako nejde jet na dovolenou. Jo, že si říkám, co to je dovolená, jako v té přírodě není dovolená, jo, že tam se nejvíc děje v tuhle dobu, jo, tam se to prostě tvoří, teď nepozbíráte nějakou bylinku, ona odkvete, prostě to propasete, jo, že to se, neustále se něco děje, v podstatě od toho jara, to už jako až do té zimy, kdy, než přijde ten první mráz, tak musíte posklízet, co potřebujete. Jakmile člověk z toho vypadne, tak najednou to není. Nejde to dohnat, nejde prostě počkat, nejde. Jo? Že pokud člověk s tím chce být, tak vlastně nějak ta dovolená úplně do toho nepasuje. Jako jde to vyřešit, že tam někoho člověk pozve jiného, zastane to, ale takový ten princip toho, že chodíme odpočívat v létě, je takový zvláštní. Jakože mě to dělá velký otazník. Že neodpočíváme před těma Vánocema, ale odpočíváme v létě, že to mě přesně obrácí. Na vrcholu sil. Ono i to, o čem mluvíš, je ten pozůstatek z těch minulých dob, kdy vlastně ty školní prázdniny v to léto byly dané tím, aby děcka mohly prostě pomáhat v hospodářství na poli. Jo? To je pravda. No. Jo? To byl prostě ten důvod, proč to bylo v létě. Červenec, srpen. Jo, období, sklizně, žní, tak dál. Prostě stejně by tam ty děcka nebyly, jo?
Takže by mohli zrušit prázdniny. U děti na pole. Ne. Jak se vůbec stavíte k těm, když pěstujete si své vlastní věci, tak předpokládám, že to nejsou žádný jako semínka na jeden rok. Jo? Učíme se. Učíme se, jako stále objednávám semínka tak různě, jakože teď jsem si letos objednala semínka různě z těch nehybridních odrůd, abych si mohla namnožit ty rostliny, semenařit. Máme doma pobočku jedné semínkovny, takže šíříme semínka. Šíříte, jo? Šíříme semínka. Učíme se a říkáme lidem, učíme lidi, že jo, ať prostě si vezmou semínka a zase donesou nějaké, což se nám úplně nedaří. Ale je to taky běh na delší trať vlastně, že to není jenom o tom vysadit tu rostlinu, ale ještě sklidit třeba i to semínko a zachovat na ten další rok. No. Ono je to jak kdyby další rozměr té soběstačnosti. Jo? Člověk po nějakých dílech dostane na tu třeba potravinovou soběstačnost, že si opravdu dopěstuje nejenom, že třeba to sezónní, jo? Ale už tam má třeba i ty přesahy, že mu to dává jídlo i na tu zimu. A další ta úroveň je, prostě, že třeba začne dosahovat i na ty semínka. Jo? Třeba u některých zelenin je to poměrně snadné, pokud se mu to nepokřiví, třeba dýně, rajčata, jo, tomu dosáhnu, to je celkem v pohodě. Některé jsou třeba náročnější, ani třeba ty mrkve. Jo. No to už je, člověk musí to izolovat, protože no. V přírodě roste planá mrkev a ono se to tak samo prostě dovede skřížit. A pak už z toho člověk nemá to semínko, které chtěl. Takže prostě už musí na to myslet a třeba si to zasadit někde do skleníku bokem, jo, a budu zkoušet. Nebo tomu udělat nějaký tunel, nebo já nevím, to ještě to přijde. No a ono to všecko i nese, prostě ty svoje požadavky jenom dopěstovat, ale prostě i zavčas sklidit, prostě vyčistit, uchovat, jo, aby to prostě klíčilo, někde, no. Jo, myši prostě nesežrali, nebo prostě nějaké breberky, jo, takže má to svoje požadavky. Je to jakýmsi způsobem taky trochu věda, některé semínka potřebují přemrznout, některé ne. No prostě je toho asi spoustu. To svět k objevování další. Můžete si hezky hrát. No? By ještě zajímalo konkrétně, co teda, kdybych k vám přišla na návštěvu, co u vás všechno jako můžu najít? Co takhle během toho roku? Během toho roku všechno. Pěstuje. Mimo ty banány a to mango a no. Jako z těch našich rostlin, já si myslím, že snad všechno. Já nevím, co by tě napadlo? Tak něco zajímavého, co bych nemohla mít, že? To zelený, jak jsi mi říkáš? Dlouhé zelené? Myslíš okurku, ačokču, papriku ačokča? To ani neznám. No vidíš. Nebo fazolové lusky. Je to mám ráda. No, všechno to. Takže i luštiny. I luštiny. Fazolové. No, zkoušíme. Popinavé, keřičkové. Zachovat nějakou starou odrůdu. Starou odrůdu, no. Fazoly no. Udržet. Máme takové vojákové fazoličky, oni mají takovou panáčka na sobě. Ty nádherně rostou na poli. No. Super. No, v té zelenině je toho tam asi v podstatě dost, jo, v podstatě úplně vlastně jsme pokrytí se ze zeleninu. Kvasíme zeleninu, jo, to je právě nádhera, když jako toho je hodně, tak se to dá nacpat do hrnců, nakvasit a to vydrží vlastně celý rok, jako když to člověk udržuje v tom hrnci pod tou vodou, že jo, aby se k tomu nedostal vzduch, tak nádherně bere pak celou zimu a i na jaře, kdy potřebuje ty vitamíny, to C-čko, tak paráda. Super. No. A z těch zvířátek máte teda krabičku? Teď máme krabičku slepičky. Jako ono ve stavu k pěstování, Pejska. Neříkám, že to je teď, ale tam vidím takové to volné pole posunuto z takové té zahrádkářské úrovně na trošku políčko na to polní hospodářství, takže dostat se třeba na větší plochu zemáků. A taková ještě ideá vize pro mě je i obilí. Jo? Mm-hmm. Začít pěstovat i obilí. Jo? Jo, že byste měli jako na mouku. Naučila jsem se dělat ošatky taky na slámu.
No. Je to sice něco, co ve mně leží už prostě roky a zatím si vymýšlám nějaké obezlíčky, ale prostě myslím si, že teď už nemám moc prostoru si co vymýšlet, jo. že už stačilo toho. Já se zeptám, jak vnímáte teďka ten proces s tou půdou a vůbec se zemí jako takovou, když vidíte, že je spoustu, se používají chemické postřiky a máme tady nějaký, jo, když se kravám dává nějaké prostě nějaké potraviny nebo živiny, které potom se dostávají vlastně do země a tak dále. Jak moc to ty půdě škodí a jde vůbec tohohle toho se nějak zbavit? Já jenom si můžu ještě k tomu přidat. Já právě slýchávám takové to, no jo, ale dneska i když chceš pěstovat, tak stejně ta půda už je jako zničená, otrávená. Jo, tady ty argumenty toho, tak jenom jak to... Valašsko má výhodu. Všichni na Valašsko. Já bych to ani možná nebral v rovině Valašsko. No ale prostě pokud bych to měl postavit na tomto, nebo prostě někdo, když jsem začínal třeba se svým pěstováním, teď mě říkal, prostě ty jsi jako tady hlupý, jako co si myslíš, že je tady ve vzduchu a v zemi, jako co myslíš, že jako budeš mít zdravé jídlo. A já jsem si toho vědomý, ale prostě v rámci možností můžu přece jenom tu kvalitu pozvednout. Jo? Jo, jako jsem si toho vědomý, že něco prostě, já nevím, radiace, cokoliv, jo, ve vzduchu, v půdě, jo, a co má být, jo, ve vodě. No, tak je, no, ale prostě vychodím z toho, co vychodím a hledím prostě to pozvednout a dosáhnout toho, co nejlepší. Jo. Ovšem, k té tvojí otázce, samozřejmě tam se to, vždycky se to dá, jo, to je vidět v té přírodě, že ta příroda je schopná si s tu zátěží poradit a vyrovnat se s tím. Ovšem, to, co ke mně přichodí v poslední době ve vztahu k tomu průmyslovému zemědělství, průmyslovému chovu, nebo i vidím to i v tom průmyslovém způsobu pěstování. Jo, tam nevidím já rozdíl, jo, mezi zvířatama a rostlinou. Tam je v podstatě to je na jedné rovině, jo, akorát tam jsou zvířata, tam jsou rostliny. A já osobně tam vidím to nejhorší, že tam není ten vztah ke zvířatům jako takový, jaký tam je, jako v těch kravínech, jo, a tak dál. Nebo prostě ta ztráta té půdy, úrodnosti. Já tam hlavně vidím to, že my v tom ztrácíme sebe, tu lidskost. Jo, to si myslím, že je ta pro nás největší ztráta v tomto. Tak já dám ještě úplně odinat otázku. Jestli se vám bude líbit, jestli na ní budete chtít odpovědět, protože je to taková otázka. Možná i zpětá s tím, jak žijete, co vám dává smysl, nebo co je váš smysl života? No, úplně jednoduše. Smyslem, já mám takovou jako teď v poslední době uvědomění, že smyslem života je prožívat se přes hmotu. Jo, a to je pro mě vlastně plně být v té přítomnosti s tím tady a teď. A pro mě je to třeba být s tou přírodou. Být s lidma. A být ale plně s tím, jo? Že vlastně nikam neutíkat dozadu, dopředu. Jo, to mě dává teď největší smysl. Asi takhle úplně konkrétně to já mám takovou docela velkou šíři toho prožívání. Ono to je možná to bohatství celé jak v tom roce. Jo? Že člověk začíná na jaře úplně někde jinde, než v tom létě, než na podzim. Dělám jiné činnosti, jo? Že prostě v zimě háčku, pletu, předu, dělám ty ošatky, prostě tvořím, maluju. Je toho spousta. Ale přes ten rok jsem víc s tou přírodou, jsem venku, jo, jsem s lidma, vlastně jsme i v zimě. S lidma jsem furt. Jo, ale je to rozmanité. Řekla bych, že celkově to prožívání v tom, jak to přichází, je pro mě asi to nejdůležitější. No, měl jsem i takové období, kdy jsem i naprosto cíleně jsem do toho života šel za odpovědí. A našel jsem ji, tady tu odpověď po smyslu života a jsem si toho vědomý. Ovšem, beru to tak na rovině, že je to jakási idea někde. A
Když se mě někdo ptá po smyslu života, tak je to prostě je to tato chvíle. Prostě být tady s váma. Prostě bavit se třeba o tomto tématu. Jo? Prostě toto teď je smysl mého života. Jo? Ne, ne nějaká prostě vzdálená idea, za kterou třeba jdu. Jo? Neříkám. Jo? Nevzdávám se jí. Vím o ní. A teď, tato chvíle. Jo? Toto setkání. To je teď mým smyslem života. To je hezký. Máš ještě něco? Já bych to asi jako shrnul. Dobře. Takže když člověk cítí to volání, tu touhu, že je na čase si začít třeba něco prostě pěstovat, tak prostě to je možné. Prostě i v dnešní době, kdy jsme zasypaný. Kdy máme otrávený. Kdy máme otrávený. Zemi, když bydlíme semínka. V paneláku. Když bydlíme v paneláku. Ano, je to možné právě všude. Mm-hmm. Dost možná, že je to možné si to ještě třeba klidně obrátit z jiné strany. Mm-hmm. Jo, že nepozvedat ty důvody, proč ne. Mm-hmm. Jo? Jo, že tady máme, jak říkáš, jo, zničená zem, jo, otrávená voda a tak dál. A je třeba i uvědomit si, že jakýmsi způsobem úplně úžasná doba na začátek. Jo? Když si vezmu, půda je dostupná. Jo? V tom začátku, když i třeba to chci jako třeba nějak ve větším, jo? A nepodaří se mi dopěstovat, nic se neděje. Dokupím si jídlo, dostupné jídlo. To mi všechno usnadňuje. Jo? Toto nebývalo. Jo? Když tady prostě třeba Valaši začínali na novém pozemku, tak to znamenalo vyklučit les, založit pole, teďka do toho stavět nějakou chajdalu, puchle, vystodoli, všechno odrazu. Jo, my v této situaci vůbec nejsme. Jo, máme to mnohem snažší. Nářadí, nástroje, všechno je dostupné. Jo? Semínka, informace, zkušenosti. Všechno je na talířku. Všechno máme, stačí jenom začít. Jo, prostě případně i peníze, pokud člověk prostě potřebuje do toho přes peníze něco vložit. I to je možné. Jo, případně dají se třeba i nějací ochotní lidi, kteří přiroží ruku díl, dávají to smysl, jo, dojít, prostě něco udělat. To je prostě krásné. Jo, prostě začínat. Kečka to zhrnul za tebe. Já jsem za to zhrnul moc rád. Jo, no. A tak kdy máme začít? Ještě tady můžeš jsi... už, jako si zaseješ tu rajče do kelímečku a tady si ho dáš ke světle, ke dveřím a budeš ho koukat, co dělá, jak roste. Pak jak už ti z toho vyroste, tak pořídíš větší květníček a to už bude venku i teplo a třeba budeš ho nosit na den ven. Tam ho vždycky dáš a na noc ho zase schováš dovnitř, víš? A pak zjistíš, že už je venku i v noci teplo, tak už ho tam necháš. A Šark, povídáš si s těma kytičkama, nebo zpíváš jim, nebo něco? Jo, někdy jo. To tak hezky mluví, že jsem tě úplně viděla, jak je neseš a povídáš jo. S nima. To já se jich nanosím hodně, no. Jsem tam na jaře. Hezký. Tak jo, tak moc děkujem. Bylo to krásné s váma. Taky děkujem. Děkujeme za pozvání, příjemné setkání a pokud byste měli chuť se zastavit, podívat, případně inspirovat, dveře jsou otevřené. Budeme rádi moc. My přijedeme. Ještě pro vás máme takový dáreček, který dáváme, klidně dej ty. Ty jsi profesionál. Já jsem profesionál, ty jsi profesionál. Obdarovávání. Ty jsi profesionál obdarovávání. Ne, já jsem fakt jako moc rád za to, že jako jste přijeli. A že jste vlastně řekli, že hele, je to možný, i v dnešní době je prostě možný si pěstovat si vlastní věci, odtrhnout se od toho, když to člověk dělá s tou láskou, když tam do toho dá tu chemii, tak prostě pak... Tuhletu jako chemii? No, svoji chemii, srdeční chemii. Jo. Takže hodně pěstovat s tomto chemii. Co to klasicky zabil nakonec? Pěstujte s chemií. My tomu stejně, Marku, všichni budou rozumět. Když to řekneš ty, tak je to jedno. Tak jo, tak zavři oči.
Ježko, a jedu jako ruko a vyber si tady z té krabičky, šáhni si do krabičky a vyber si, co ti zrovna to... Co ti padne do ruky. Tak. A ty taky šáhni. Ty jsi to měla. Tak počkej, hele. Tak, ještě tu něco zbylo? Jo. To je to, že ty srdíčka děláš. Tak, já dělám, no já jsem... Je to ručně vyřezávání. Je, to je nádhera. Tak my vám moc krát děkujeme za vaši návštěvu a za vaše slova, že jste vůbec jako vnesli do tady toho prostě, že je to prostě možný, že jste ukazem toho, že to prostě jde. Krásným ukazem. No. Tak jo, tak děkujeme. Děkujeme, ahoj. Mějte se krásně. Děkujeme, ahoj.